Jarmila Křížová, naše Patálie a Lapálie. Slovo patálie je italského původu. Pod původním tvarem battaglia si představte vojenskou bitvu. Přeneseně jde tedy o válčení či souboj s někým a něčím. Sám život přináší nejednu patálii. Někdy člověk nějakou pěknou patálii dokáže svému okolí připravit i sám. Výraz lapálie znamená pravý opak. Je to bezvýznamná maličkost. Původ má toto slovo zřejmě v německém lape, což znamená hadr. Přeneseně je lapálie něco, co nestojí za řeč. Je to nějaká hloupost, malichernost a titěrnost, banalita, nad kterou je škoda se hádat. Když z obtížné a zdánlivě závažné patálie dokážeme udělat nepatrnou lapálii a zasmát se původně nepříjemnému zážitku, je život hned veselejší. A o tom je vlastně celá tato knížka. Jsou to patálie a lapálie moje a celé mojí rodiny. Z patálí se stávají lapálie, jindy se zase lapálie mění na patálie. Budu ráda, když vám moje knížka pomůže získat nadhled nad vlastními patáliemi a lapáliemi. A nebo se při jejím čtení aspoň pobavíte na cizí účet. Při hodině fyziky se probíralo teplo. Nakonec ještě paní učitelka dodala. Přece není nikdo tak blbej, aby si vědomě sáhl na něco horkého. Načež následoval předmět školní vaření. Tehdy jsme ve škole neměli nijak vybavenou kuchyň pro předmět vaření. Vařilo se jako u nás doma, na dvouplotínkovém vařiči v družině. A bylo-li něco k pečení, neslo se to do školní jídelny, která disponovala pečící troubou. Prý měla ta naše holka nějaký chvilkový zkrat. Ač byla plotinka rozhavená do rudá, takže nebylo nejmenších pochyb, že funguje. Sestra prý s otázkou, je ta plotinka zapnutá? Na ní položila celou dlaň. Samozřejmě jako pravačka pravou. Spirála se jí na dlani obtiskla dokonale. Naše sestra ve škole zazářila ještě v dalším předmětu. Probírali v dějepise dobu vlády Marie Terezie, kde kromě vladaření narazili na její reformy. Vzhledem k tomu, že v 60. letech se toto slovo používalo i v docela jiném významu, a to značně hanlivém, než stihla učitelka vysvětlit, že se jedná o změny, vyprskla sestra smíchy na celou třídu. Je, budeme probírat bombardňáky nějaký Marie Terezie. Tehdy se zkrátka spodní kalhotky větších rozměrů nazývaly potupně reformy alias bombardňáky. Tehdy vyhodila Hanku ze třídy a ta ještě měla štěstí, že tu facku cestou nechytla. Této učitelky se báli úplně všichni. Byla vysoká, strašně hřmotná, obrovská, přísná. Kouřila jako tovární komín, tedy ne při vyučování, s hlasem troubícího slona. Pro ránu nešla daleko. Nikdy se netajila před rodiči, že žákům jednu ubalí, pokud nebudou podle jejího mínění ukáznění. Knihu můžete za výhodnou cenu nakoupit v e-shopu nakladatele na adrese www.nzv.cz nebo v distribuci Kosmas.